Kurz práce s informacemi je otevřený online kurz, který pomáhá studentům Masarykovy univerzity i dalším návštěvníkům webu k rozvoji jejich informační gramotnosti. Kurz pomáhá nejen k praktickým dovednostem, jako je vyhledávání na Google, odborných databázích nebo citování. Pomáhá také pochopit kontext využívání informací nebo hledat způsoby, jak se vůbec vpravit do tvořivé práce s informacemi. Kurz je plně distanční a obsah je stále dostupný na webových stránkách. Kromě samotných textů pro vás máme také spoustu odkazů na další články nebo aplikace. Těšíme se na vás v kurzu.